Řeče je tady. Jde hra, no, ty hra. Dobře vyčí. Dva. Pojď, ještě, pojď. Já jsem to nahrával. Viděl, že to nahrával. Sam ty viděl, že to nahrával, tak musel nás zakončit. Tak, trosky týmu staršího dorostu. Chceš detail? Přišel jsem ze restaurace z oběda. 1-6, mladší dorost. Po bezchybném výkonu, ovšem teda proti unavenému mančaftu, protože starší dorost unavil 7 hráčů, takže byl připravený a prakticky trenér mladšího dorostu měl velice jednoduchou úlohu. Skejbal Karel. Já bych jenom doplnil, že trenéři starších z toho měli nervy prdeli. To samozřejmě, protože jsme se staří a musím mít nervy prdeli. Doufám, že tam nebudeš dávat člověče tuhle ten bíle. To tam dá. No to nevím teda. Ježišmarja. To je, není prostý slovo, to je obecně na zednice. To není prostý. Není to vulgární. Mám tady vedle sebe frajera, který dostal bohužel kartičku smolaře utkání, poslední utkání, které jsme odehráli s mladším dorostem. Kde? To bylo. Třeboni, daně mi jsme hráli, Třeboni. To zapomněl. Zapomněl. Tak, nejdřív jsme se rozhodovali, že kartičku neudělíme, ale potom tam byla jedna situace, kterou, ještě jsem tě vlastně nepředstavil, Zbyněk Rutnický, ahoj. Ahoj. Takže byla tady ta situace, za kterou jsi si tu kartičku zasloužil. Tak zkus nám to popsat trošku. No, tak byl jsem v autobuse. A já bych se tu situaci na hřišti, kvůli tomu se dostal potom. No, tak jsem nastoupil na hřiště. A že střídal jsi? Střídal jsem. Střídající hráč, ano. A no, překopl jsem si míč a já jsem viděl, že jsi běžel přes celé hřiště. No, byl jsem přes celé hřiště. No a když jsem mi ten míč byl přetekl, tak jsem běžel dál a snažil jsem se sebral míč golmanovi a sestřel jsem. Prostě si tady nalíbil, zpomeně se ho tam přejel, dá se říct, co se no, takže trošku hodlivosti, každopádně ta situace asi už nic neřešila, protože to bylo asi 85. minutě, ale byla to žlutá karta, to znamená, na tebe utkání předčasně skončilo. Takže příště by to chtělo trošku jít obezřetnosti, aby si ty žlutý nedostával. Jinak, co říkáš utkání, jako takovýmu? Myslím si, že bylo dobrý, hrali jsme dobře. Určitě jsme hrali líp, druhý poločas. A myslím, že to nám zlobnou kvrtí žutý, no. A pak si něco říkal v autobuse, co se nastalo? No, tak v autobuse mi kluci řekli, že jsem měl zavřít kufr, tak jsem šel za autobusákem, že má za panem řidičem, že má zavřít kufr a řekl jsem to asi 4x. Takže všichni smát, ano, mi došlo, že asi ten kufr, že se asi zavírá tam. Zavírá se automaticky, tak je dobrá taková situace. Takže každopádně doufám, že se bude dařit dál a aby těch kartiček smolařů pro tebe co nejdý, vždycky bude žádná. Taky doufám. Díky. Máme za sebou takzvaný anglický týden, kdy jsme odehráli v průběhu jednoho, vlastně 7 dnů, 3 zápasy. A ty se nám hodně povedly. Mám tady vedle sebe 2 mládence, kteří obdrželi hodnocení v posledním zápase právě v Třeboni jako hráč utkání. Měli si rozdělit samozřejmě podle kartičku, nevím, jestli si ji rozstřelili nebo ne, to co se uvidí. Takže vítám tady Michala Tichýho, ahoj. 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 Tak, za co jste si to hodnocení zasloužili? Asi jasný, ale řekněte to našim posluchačům. Tak, Michale. Tak, podle trenéra jsem se asi zastřelil 2 góly. Takže oba dva jste vstřelili po 2 góly.
Tak Dane, popiš mi ty svoje dva, protože ty jsi vlastně hrál každý poločas a to je to vlastně asi si myslím ještě lepší to hodnocení, respektive zaslouženější. Zkusme to psát. No, tak ten první gol, to domino, šel po lajně, dostal se do vápna asi mezi třema hráčema a vystřelil, trefil tyč, odrazilo se to ke mně a jsem kopnul už jenom výš do práce. Takže vlastně zadarmo si přišel do úplně, že jo? No. A ráda. A druhej? No, druhej to opět domino šel po lajně a tentokrát mi to přihrál do práce franky a já už se trefil. Takže paráda, každý panetel spadlo, takže gratulace. A Michal? Tak vlastně já tam stejně jako tady dám. Domino to vlastně zatáhl po lajně a já jsem byl v tísni, ale patičkou jsem to tam nějak dohrál. A u toho druhého gólu tam Petr vlastně vzal míč na naší polovině. A běželi jsme ve dvou, vlastně myslím. No a vyslal mi po levu a já jsem tam na volnou dohrál. To hodil do ulice a to tam všechno bude volmana. Takže každopádně ten výsledek je zatím náš nejlepší, co jsme odehráli, respektive výsledek zápasu 6-1. Ale ještě se vrátí k předchozímu zápasu Krokycanům, protože tam opravdu z pozdního pohledu jste odehráli fantastický druhý poločas. Jak se to jako sehrálo, jak se to běhlo? Máte na to nějaký svůj názor? Tak najednou po první půli, kdy prakticky utkání bylo spíš, přesně jsem si domácí, byl lepší trošku. A najednou jste se prostě zvedli a jeden jako druhý jste tam začali jezdit po hřišti. Nějaká jako proč? V kabině jsme se prostě hecli. Řekli jsme si prostě, že musíme zamakat, protože vlastně proti Přešticím jsme taky prohrávali okolo 6-1-0. Tak jsme se hecli, no dva góly jsme dali vlastně v závěru utkání. A Dané? No, já jsem už v druhém poločase nebyl na hřišti, ale zdálo se mi, že jsme v tom druhém poločase tolik nenakopávali balony dopředu, že se taky zhruba začalo nahrávat. Že v tom druhém poločase stopeři vzali míč a kopírali jenom dopředu. Takže jsme zkusili přečíst se domatický vlastně technickou hodnotu. Jako, myslím si, že tu poslední zápasy, tři zápasy na to dá se koukat. Čau. Dá se na to docela koukat a kež nám to vydrželo. Takže teďko Sevičany, jak to vidíte? Tři body. Taky tři body, jsem celý vodák. Slyším, že jo, to je jasný, tři body, tak chceme všichni. Takže já vám přeju, aby samozřejmě ta hra byla podobná jako v těch posledních vlastně třech zápasech. A myslím, že pokud to budete produkovat, tak to vítězství by mohlo přijít. Samozřejmě samo, ale potřebuje to vybojovat. Takže díky za účast a budu se tím v sobotu. Ahoj. Čau. Dej se. Dík. Máme na sebou náročný týden, většinou z toho říká anglický týden, poněvadž jsme hráli během jednoho týdne tři zápasy. A zkusíme tady s Davidem Šuralem, ahoj. Nevím. Zhodnotit je poslední dva, to znamená nejdříve Rokycany a potom Třeboň. Tak jak jsi dělali ty Rokycany v týdnu? Hodně jsme se jich obávali na to, jak vypadly, jak ze začátku sezony. Říkali, že budou na vrcholu, tak jsme celkem překvapili. V prvním poločase si myslím, že prvních 30 minut bylo našich, ale bohužel... Bylo to docela pěvavý, jsem koukal nahoru dolů.
Potom samozřejmě staly se nějaký chyby, chceme povídat, poločas byl 2-2 a ta druhá půle ta vypadá trošku slabší. Tam byla, museli jsme to otevřít, protože jsme dostali perfekt gol na 3-2, bohužel už s tím se potom nedalo vzdělat, dostali jsme další dva. No a každopádně myslím si, že to bylo hratelný. Musím pochválit s tím určitě. Běhalo se, jako výkon si myslím byl adekvátní, to znamená, určitě jste se měli na co stydět. A potom třeba jo? No, to byl zápas, si myslím, že jsme trochu podcenili. Byl... Myslíš, že toho podcenili? No, tým tak nebyl vůbec špatný, ale celkově úplně jiný výkon než proti Rokycanu. Paradoxně jsme vyváčili 3 body. Přesně. Myslím si, že se vždycky přizpůsobíme týmu. Soupeři, taky se mi tak zdálo. Dal jsi si premiérový gol, takže doufám, že už si to odpíchneš se trošku dál. Jak pak tam spadlo? No, jesličkama a... To si samozřejmě chtěl, že jo? No, chtěl jsem, ale nečekal jsem, že se tak dopadne. Že chtěl jsi někam dobrova ktyči, že jo, že to doprostřed. Vlastně. Pod lumen. Dobrá práce. Tak, a co teďko vidíš, jak to vidíš Slčany, další zápas, svobodný? Mně se naskočíme proti Rokycanům, bojovnost, obětavost, kombinace, co jsme předvedli proti Rokycanům, tak si myslím, že 3 body bylo naše. Keď by jak dopadlo, to znamená, že podám výka jako proti Rokycanům, tak možná, že ty 3 body jako v 3 body vyváčí. Dobře, budeme se těšit, takže přeju, aby si přidal kousinovou další. Budu si snažit. Nebo aspoň nahrávat. No a aby tým podvedl to, co má. Takže díky. Díky. Měj se. Mám tady vedle sebe Kubu Karpíčka, ahoj. Je to vlastně po měsíci návrat ztraceného syna, poněvadž Kuba se zapojil do tréninku až vlastně na začátku září. A první zápas minulý týdnu si dal Dávici a druhý už chytal v Třeboni. Tak zkus mi povědět ty zážitky z té premiéry. No tak bál jsem se, protože jsem vlastně do měsíce 3 měsíce nechytal bráně, takže jsem se bál, abych to týmu nějak nepokazil. No a celkem jsem se snažil, na pár výjimek, co tam bylo, tak mě to vyšlo. Byl jsem docela i celkem překvapený, jak mi to šlo. Myslím, že tým je dobrý a celkem jak to mi podpořil v té premiéře. Zjednal jsi tam několika zákonky respekt, jednou si tam dokonce zboural všechno, co se stalo v cestě. Takže to bylo to, co se povedlo. Spolčas 3-0, tam v té první půli jsem měl na tím se koukal asi 2-3 zákroky, který se podržel, který udržel čistý konto. No a potom ta druhá půle to bylo trošku slabší podíčit. A to viděl, moc jsme zalezli, no, jak to vypadalo. Spíš jsme se strašně přizpůsobili, že ten soupeře. No. Vlastně začal nás tlačit, tam jsme dělali chyby v obraně. A hrozně nám kluci propouštěli, ale zase díky našim středním obráncům jsme dostali tak daleko. Takže s podporou se to povedlo, ty zahráli výborně, to znamená, ty tam opravdu drželi tu lajnu. Akorát ten jeden gol, co jsme udrželi, to bylo po přímáku a ty si ještě dokonce tu první střelu vykryl. No, už jsem tam vykryl. Bohužel, dorážku, tam už bychom chyběli hráči a už to bylo prakticky do odkrytý branky. Těšíš se v sobotu? Budeš chytat? Co myslíš? Ne, rád bych chytal, ale uvidím. Po dnešním tréninku pochybuji. Jo, to bych zapomněl. Zkus nám popsat jednu takovou zajímavou situaci z tréninku. Bohužel kamera byla vyplá, takže nemůžeme posloužit divákům. No a pan trenér Limek nám řekl, že asi máme jít s Vencovou trénovat výkopy nohou. Což vám nejde. Což nám nejde, tak jsme šli trénovat. No, samozřejmě, můj výkop byl natolik přesný, že jsem trefil na nějakých 40 metrů pana Rejnka přímo do hlavy. Kouč se z toho složil? Na první dobro. Ostatní hráči přestali rád. Každopádně, doufám, že to dobře opadlo, měl trošku mutanici, ale teď už si nepamatuju, že pokládám. Doufám. Samozřejmě může to stát, že si vzpomene hrozně ráno a ve škole to pěkně moc na to dofražím.
Dobře, takže doufejme, že nám to se bude, že nám ten zápas vyjde, který nás čeká, a přeju ti, pokud nastoupíš, tak aby si podal odpovědný výkon a zavřel draku. Tak díky. Ahoj. Díky se. Čau. Thank you.